Zdar, já jsem Josef a dneska vás vítám u dalšího videa ze hry Jurassic World Aftermatch z VR hry. Minule jsme skončili na tom, že jsme zapli proud a vlastně teďka se máme vydat do budovy C a B, což je podle tadyto kompasu přesně tady tímhle směrem zase zpátky nahoru. Tady vlastně máme tvý hodinky, který nám ukazují staminu, pokud jste neviděli minulý díl. A asi můžeme rovnou jít? Jo, to by vlastně pípnutí na dobití staminy. Pojďme. Dobrý. Já doufám, že se vám tahle hra líbí. Já vůbec nevím, jaký jsou ohlasy na to. Teď a svítí jiné slunce. 2 roky potom. Hej. Wow, transport. Tamhle, svítí to zeleně, dobře. Oh, už nejde jít šachtou. Na tlačítko furt nefunguje. Wow. Dobře. Transport. Tak pojďme. Zase dáme otisťurky. A zase temnota. A, bože, to je ta socha Diloposaura, jak jsem říkal v minulém videu. Okay. Dobrý, jasně. Nemáme střechu. Či neměla by tu být někde ta kamera? Tady! Ahoj! To by bylo super, kdybychom to hráli ve více lidech. Uf. Okay. 1, 2, 3. Velká, malá, jdeme do malé. Myslím, že jo, bez aby nešlo to hřít přes ty vrata, že jsme to správně. Tady je fire alarm, to nejde vzít. Co? Ne, to mi neříče, že se tady budu schovávat ve skříni. Dobře. Co dělat tohle to? Tady se něco dobí. Dobře, něco nabíjíme. Pojďme, ještě jedno, dobrý. Dobrý. A. Ale tohle mi neříkejte, že si budeme schovat do skříní. Vyzkoušíme i ty druhé dveře. Kdyby to nějak šlo? Ne. A stamina se mi dobí. Dobí to, jo. No, tamhle jsou dveře. A mi se nelíbí tam to, že se můžeme schovat. Wow. Velmi hezký. A ty zvuky se mi nelíbí. Šachta? To je první věc, které... Dobře. Pojďme pomaličku dál. Proč si myslím, že tady bude Diloposaurus a tamhle budeme muset jít do šachty? A ta se dá navíc zavřít? Tam se dá něco zavřít? Je takhle. Dobře. To je další zavírací box. A jsou tu celkem 3, vidím. Okay. 3 boxy. Nějaká věci. Něco, tabule, nic. Dobrý. Je to zavřít? Nedá. Pojďme se tady prohledat, okay.
Nad námi. Aha, jsme mohli jít tudy. Dobrý vědět. Tady je další socha Dilophosaura. Tentokrát venku. To jsou časy. Okay. No. Nejde. Tak kompík. Tak kompík. Kompíci. Budu dostat nějakou zbraň, nebo? Reach the ranger station. Tam budou zbraně. Tak jo. Jsem zpátky. Doufám, že nahrávání pokračuje. Kontrola. Ano, nahrávání pokračuje. Pojďme teda na to. Ne, zrovna jsme přišli. Sem to máme jít. Jo. Zase šachta. Já těm šachtám věřit nebudu. Tady neprojdem. Discovered 18. A, tady jsou. Je tu něco, do čeho bychom... Kam bychom se mohli schovat? Kdyby bylo potřeba? Ne. Bude zase vezmeme páku. A jedeme jedna. Točíme, točíme. No tak. Dobrý, to jde. Supply room. Tady se zase můžu schovat. Dobře, to se nechám otevřeno. Kdyby to bylo potřeba. Okay. Ranger Station, to hledám. Ahoj. Oh, jsem vyšel mimo to. Dobře. Jo, nefunguje prout. Teď musíme zapnout prout. Lidi si pojďme potěračovat. Je tu nějaké ticho. Moc velké ticho. Tady je stříň. Tohle nemůžu použít. Ranger Station, tamhle. Nefungují kamery, to už se mi vůbec nelíbí. Jo, tady jsou brány. Myslíte, že tam může být nějaký loot? Ne, ale stejně si to nechám otevřeno. Kamera nefunguje. A zase tlačítko. Oh, výtah. Tak to má jenom jedno patro. Jdeme dolů, ne? Nebo nahoru. No. Oh. NMS, nějaká NMS je to NMS, je stanice, ve které se nacházíme. Engineering? Ahoj. Dobrý.
Dobře. Tam je kompík. Jo, takhle se už to zve. East Depot. No zase. Tam nemůžem. Tam zatím nemůžem. Teď musíme sem. Tak. Telefon. Nemůžu vzít. Lekárnička zase nejde. Si hledáme svítící oranžové věci. A to, ta šachty se mi furt nelíbí. Ne. Okay. A pojďme dál. A co? Co jestli jsem viděl? Neviděl jsem nic. North. Dobře. Ne, vzít to prostě nejde. Ať pojďme. Dobře, já zkusím určitě další věci, ale tady, že nesvítí světlo, tady typu, že nic. Ne, tady prostě nemáme jít, dobře. Ale že to světlo, tady přímo svítí. To je jasný, že půjdeme sem. Hromada beden. Otevřený střešný prostor. Trubice. A stěhlat. Počkej, nebyli na raptoře na ostrově náhodou jenom Blue, která přežila vlastně Indominusa. Se to zavírá. Keep going. Stay low. Oh. Pojďme. Hoho. Pojďme, checkpoint. To jo, to jsem. Dobře, takže teď už víme, že prostě rychle zalez sem. Hop. Hop. No, jsem tady, čau. Já už nemám ani tady ta animaci, že šla rovnou tě k tomu. Jako, chtěl bych říct, já si myslím, že by mi mě našli dřív. Dobře, počkám tady. Myslím, že musím jít tam. Wow. Jasně, že musíme.
My máme projít pod ocasem. To já si myslím, že by se ten raptor do té venty vešel. Vešel. Víš, tomu to jdu. Uf. Dobře, to vysvětluje. To vysvětluje, proč tu ty raptoři jsou. A tři teda. Nikdo o nich nevěděl, okej. Co ti říká, když po tobě nejdou raptory? Já jsem myslel, že to jsou oči, to jsou nějaký světla. Uf. Jaráš, kam jste? Ne, ale do té tower, do té věže se máme dostat, jestli jsem pochopil. Další bedna. Tech storage. Nevím, co, podívám se okolo, ale co, hasičák. Ne. Dobře. Jsem v pasti teď trochu. Já se prostě nemyslí tu bednu. Ne. Jakže, my se tady... To bude samozřejmě tam, kde svítí světlo, ale... Pojďme si tady otevřít i tady tuhle. No. Nebo tahle na zemi, jedno z toho. Ne, tak to je tahle. There it is. The virtual interface. It's a prototype built by InGen. Nasrani wanted to roll them out to staff, but it got stuck in development limbo. That'll let you connect to all kinds of stuff around the center. Panels, computers. Plus, it turns on things at a distance. Kind of like a remote. The control box. Try it. Jo, takže přes tímhle můžu zapnout energii. Takže já podržím křížek, namířím na to R2. No, jak dlouho. A teď tady s tímhle můžu dělat co? Observe the p... Já jsem asi měl dávat pozor. Vyhrál jsem. Super. Jsem nedával pozor. Takže teď já můžu otevřít všechny ty dveře, které jsem nemohl. Auto. Otevřená autina. Dobře, že to je minihra, se dá říct. To byl raptor. Toho raptora tam slyším. Tady budeme hodně dlouho. Jo, my ho odlákáme a my se dostaneme tam. Teď my musíme namířit takhle na to. Teď je náš čas, abychom rychle prošli sem. Jo. Je to rádio, to bych neměl dělat. A tady bych směl jsem to dělat. To si děláš srandu. Oh.
tady zase můžeme si otevřít tady tyhle skříně. Kompstavr. No. Kompstavr. Takže jdeme do věže. Zase ty dveře jsou vždycky jinde, já se podívám. Tak tady se jsme v bezpečí. Dobře. Co je tohle? To byla nějaká minihra zas. Vidíme se tady z toho okna? Vidíme střechu. A brachiosaura. To je fajn. Jak tady jsou... A tam ten počítač funguje. Dobře. Zapneme prout. A... počítač. Co je tohle? Rotate the... Takže to je něco jako safe. Jo. Co to je? Copy. Dobře. Zkusme zkusit tady tenhle počítač, teď to... Co to zase je? Dobře. Jo, takhle, takže tak. Jdeme tomu tak. A teď se potočíme tím... Tak, a teď to už jenom... Jestli... Dobrý, máme tohle. Tak. Máme to. 2998A. To tak tohle jestli. Teď se můžeme vrátit k tomu počítači. Zase se... Dobře, takže jdeme zase někam jinam. A tohle bude pro tohle video všechno. My se uvidíme u příštího videa. Dneska jsme si docela dost toho prošli. Viděli jsme raptory, objevili jsme tady tenhle nový stroj. Měli jsme první nějaký větší hádanky. A viděli další dinosaury. Tohle bude všechno, dejte like na tuhle sérii, pokud se vám líbí. Další video bude zase někdy jindy, vůbec nevím, jak to bude vycházet. A doufám, že nebudou další raptoři, ale myslím si, že jich tady bude ještě spoustu. Ale to už je tady tenhle vlastně hra, o tom to je. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like a odběr a my se uvidíme u příštího videa. Zdar!